Strana 23, cvičení 5, přečteme si zadání, vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Ajaj, písemné dělení a potom ještě zkoušku správnosti. To si tady ještě podtrhnu, abych na to nezapomněl. Tak jdem na písemné dělení jednociferným dělitelem. Tak, zatrhnu devítku, ano, je větší. Takže 9 děleno 4, to se rovná 2. 2x4 rovná se 8, a kolik chybí do 9? 1. Sepisují osmičku. Takže 18 děleno 4. Nejbližší nižší násobek 16 to je 4x. 4x4 je 16, a kolik chybí do 18? 2. Stále kontroluji, že ten průběžný zbytek je menší. Než ten dělitel, tak dvojka je menší, takže můžu sepsat v klidu. Jedničku 21 děleno čtyřmi. Hm. Jo, pět. Pět krát čtyři, dvacet. A kolik chybí do 21? Jedna. Sedmnáct děleno čtyřmi, to je šestnáct, to je čtyři. Krát čtyři, šestnáct. A kolik chybí do sedmnáct? Jedna. Takže jedna zbytek. Můžu si to napsat i tady. Pozor, ne jedna zbytek. Zbytek jedna. A mám tady potrženo zkoušku správnosti. Čili k dělení je násobení, takže 2454 krát 4. 2454 krát 4, Tak, pravítkem, vždycky pravítkem potrhávejte. Tak, a jdeme na to. 4 x 4 rovná se 16. Šestku napíšu, jedničku přičtu později. 4 x 5 rovná se 20 a ta 1, 21. Jedničku napíšu, dvojku později. 4 x 4, 16 a 2, 18. Osmičku píšu, jedničku později. 4x2, 8 a 1, 9. Ale pozor, tady jsem ho zapomněl napsat. Ještě ten zbytek, no tak to nemusím psát pod sebe, ale pro formu plus 1, plus ten zbytek, na ten nezapomenu, to je 9817 a já to porovnávám. Rovná se tomuhle. Výborně, takže já jsem počítal dobře. No uvidím, já to ještě mohl jsem udělat také chybu, ale vypadá to, že by to mělo být bez chyby, když už mě vyšla ta zkouška. Zkuste druhý příklad. Tuška papír, přerušte video. Tak, vypočítáno, dívám se na to, 2454 zbytek 1 a vám to vyšlo 361, zbytek 7, výborně. Tak se podíváme na další příklad. Ještě jeden si dáme společně. Čtyřku zaškrtnout nemohu, protože to je menší než 5, to musí být víc, takže tady musím zaškrtnout 47, abych mohl začít dělit 47 děleno 5, 9. 9 krát 5 rovná se 45 a kolik chybí do 47, 2. Takže tenhle ten průběžný Zbytek je menší, můžu uh, sepsat další číslo 28 děleno 5, 25, to je 5. 5 krát 5 25 a 3. Tak se píšu 0, 30 děleno 5 rovná se 6 a tady to máme bez zbytku. 6x5 uh, rovná se 30 a do 30 chybí 0. Tak a teďka zkoušku správnosti. 956 krát 5. Zase vememe to pravítko. 5 x 6, 30. No, napíšu trojku, přičtu. 5 x 5, 25 plus 3, 28. Dvojku přičtu. 5 x 9, 45 plus 2, 47. Tak. Čty, jo, souhlasí. Tak já bych měl počítat dobře. Teďka si ještě jeden příklad zkuste vy. No, a jdeme si to zkontrolovat. Já si myslím, ano, já to mám dobře, a co vy? Taky bez zbytku. 2130. Jsou tady ještě další příklady, ale já si myslím, že tentokrát to opravdu na to procvičení stačilo, abyste také něco mohli dělat v učebnici úplně sami. Takže, co jsme si teďka zopakovali a procvičili? Písemné dělení jednociferným dělitelem, ještě ale se zkouškou správnosti.